Ahoj lidi! Dneska se dostáváme k základnímu principu globálního oteplování, a tím je skleníkový efekt. Vysvětlíme si, které plyny jej vytvářejí a kde tento skleníkový efekt v atmosféře probíhá. Jdeme na to. V tomto videu se budeme hodně věnovat záření v atmosféře, takže doporučuji se podívat na předchozí video o tepelných pochodech na Zemi. Základem, ke kterému se budeme často vracet, je tento graf který na první pohled vypadá celkem složitě, ale dejte mi minutu, brzy vám bude jasný. Graf jako celek popisuje schopnosti jednotlivých složek atmosféry pohlcovat záření. Vrchní obrázek popisuje spektra záření, tedy z jakých frekvencí se dané záření skládá. S tímto grafem už jsme se setkali ve videu o tepelných pochodech na Zemi a víme, že tento červený kopec představuje záření dopadající ze slunce, které se skládá z UV záření, viditelného světla a infračerveného záření. Naopak, tato modrá oblast popisuje záření vycházející ze země, které se celé nachází v infračervené oblasti. Graf níže popisuje celkovou schopnost atmosféry nepropouštět záření. Pod ním vidíme, které skleníkové plyny konkrétně za to mohou, a také vidíme, které frekvence dané plyny nepropouštějí. Největší polucovač je rozhodně vodní pára. Potom zde máme oxid uhličity, následovaný metanem, oxidem dusným a ozónem. Všimněte si, jak skleníkové plyny nepropouštějí obzvláště tepelné záření, což nám jenom potvrzuje to, jak funguje skleníkový efekt. Víme už tedy, jak se atmosféra chová k záření. Teď se můžeme podívat na jednotlivé skleníkové plyny. Pokud mluvíme o vodě jako o skleníkovém plynu, tak myslíme vodní páru, která je absorbovaná ve vzduchu a okemí nevidíme. Pokud si ale říkáte, že páru nad hrncem nebo mraky vidíme, tak to sice je pravda, ale v tu chvíli se jedná o kapičky vody rozptylené ve vzduchu, tedy o kapalné, nikoli plyné skupenství. Když už je voda vypařená, tak je průhledná a nevidíme ji. Drtivá většina vodní páry, stejně jako ostatních skleníkových plynů kromě ozónu, se nachází v troposféře, tedy v té nejnižší vrstvě atmosféry. Množství vodní páry, které se nachází ve vzduchu, souvisí s tím, jaké je zrovna počasí nebo kde na Zemi se nacházíme. Vodní pára se na skleníkovém efektu podílí v rozmezí zhruba 36 až 70 Možná si říkáte, proč uvádím tak velký rozsah. Jde o to, že schopnosti plynů pohlcovat záření se nedají jen tak sčítat, když je smícháme. Frekvence záření, které skleníkové plyny pohlcují, se totiž v některých případech překryvají, a nejde rozhodnout, který plyn zrovna toto záření pohltil. Ještě dodám, že člověk svou činností vodní páru do atmosféry nijak extra nedodává. Pro obsah vodní páry v atmosféře má země dobré regulační mechanismy, které brání tomu, aby ohřívala atmosféru příliš. Přece jenom jedná se o skleníkový plyn. Pokud je vodní páry v atmosféře příliš, tak jednoduše skondenzuje a vyprší se. Vodní pára je tím párem jediným skleníkovým plynem, jehož množství v atmosféře je fyzikálně omezeno. Oxid uhličitý je plyn jak přírodního, tak antropogenního původu. Pro vysvětlení, antropogenní znamená člověkem vyrobený nebo člověkem vytvořený. Přírodně vzniká tak, že vše, co je živé, potřebuje dýchat, ale si přirozeně hoří, a ta antropogenní část vzniká hlavně kvůli spalování fosilních paliv a výrobě cementu. Při výrobě cementu se totiž za vysokých teplot ze vstupní suroviny, což je vápenec, získává pálené vápno a u toho se uvolňuje oxid uhličitý. CO2 není až tak silný skleníkový plyn, jak by se na první pohled mohlo zdát. Problém je v tom, že jeho v atmosféře hodně a také v ní dlouho vydrží. Podle stránek NASA v ní vydrží něco mezi 300 až 1000 let. To dává úvahám o globálním oteplování úplně nový rozměr, protože to znamená, že oxid uhličitý, který vypustíme my, bude klima ovlivňovat ještě další stovky let. Jeho současný vliv na skleníkový efekt se nachází v rozsahu mezi 9 až 26 Teď se možná říkáte, že vliv oxidu uhličitého na skleníkový efekt je mnohem menší než vliv vodní páry, tak proč se mu věnuje taková pozornost? Oxid uhličitý a další skleníkové plyny totiž zesilují vliv vodní páry. Jak to dělají? Prvně jde o to, že množství vodní páry ve vzduchu se silně odvíjí od teploty vzduchu. Čím je tepleji, tak tím více vody se vypařuje a teplejší vzduch je také více vodní páry v sobě schopen udržet. Když ale do atmosféry vypustíme další skleníkové plyny, tak zvýšíme její teplotu, protože tyto plyny pohlcují tepelné záření. No a teplejší atmosféra znamená více vodní páry ve vzduchu a silnější skleníkový efekt. Nyní se můžeme podívat do historie na koncentrace oxidu uhličitého a jeho emise. Když se budeme bavit o koncentracích v atmosféře, tak je budeme vyjadřovat v jednotkách ppm. Tak jako 1% je jedna setina, tak 1 ppm je jedna miliontina, protože tato zkratka vychází z anglického parts per milion. Volně přeloženo, části z milionu, miliontiny. Když tedy prohlásím, že koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře byla 400 ppm, tak to znamená, že v tu chvíli se atmosféra skládala z 0,04% z oxidu uhličitého. Teď tedy k historickým koncentracím CO2 v atmosféře. Zde máme data z posledních 800 tisíc let. Možná se ptáte, jak můžeme mít informace o množství CO2 v atmosféře 100 tisíce let naspět. Ty získáváme z hlubokých vrtů v Antarktidě, zde je taková zima, že napadený sníh neodstává. Pod vahou stále nabalujícího se sněhu se sníh tlakem mění v led. V něm ale zůstanou uvězněné bublinky vzduchu. Se správným odhadem stáří ledu podle hloubky, tedy máme uchován vzduch z velmi dávných dob a množství oxidu uhličitého v něm můžeme velmi snadno změřit. Na grafu vidíme, že koncentrace CO2 v atmosféře se během posledních 800 tisíc let držely v rozsahu 180 až 300 ppm. Porozradím vám, že pohyby těchto koncentrací byly silně navázány na střídání do pledových a meziledových. S rozvojem lidské civilizace ale koncentrace CO2 raketově vystřelily až k dnešním 415 ppm v říjnu 2020. Pojďme se podívat na detail posledních pár set let. Růžový graf vlevo nám popisuje koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře v jednotkách ppm. Modrý graf vpravo zase popisuje roční lidské emise oxidu uhličitého v gigatunách. Každý z grafů má jiné jednotky a to, že se někde kříží, je tedy dáno pouze volbou umístění a nemá to žádný význam. Vidíme, že začátkem průmyslové revoluce se koncentrace držely kolem hodnoty 280 ppm. Pamatujeme si také, že 300 ppm bylo zhruba maximum koncentrací, kterých oxid uhličitý dosáhl během posledních 800 tisíc let. S rozvojem průmyslu a dopravy ale jak koncentrace, tak i lidské emise CO2 začaly prudce růst. Za posledních téměř 300 let koncentrace oxidu uhličitého narostly o 47 to, že nárůst koncentrací CO2 časově dobře odpovídá jeho lidským emisím, je další podpůrný důkaz o vlivu člověka na klima. Dalším skleníkovým plynem je metan. Ten může vznikat přirozeně, například rozkladnými procesy, v mokřadech nebo v termitištích, ale také antropogeně, jako následek chování dobytka, pěstování rýže nebo na skládkách. Vliv metanu na skleníkový efekt se pohybuje v rozsahu mezi 4 až 9 při pohledu na graf metanových koncentrací v atmosféře vidíme, že ty taky zdrova neklesají v posledních desítkách let a v současnosti se pohybují zhruba na úrovni 1,9 ppm. To je zhruba 200x menší koncentrace než u oxidu uhličitého. Zároveň je ale metan mnohem silnějším skleníkovým plynem. Takže, jak my posuzujeme vliv plynů na skleníkový efekt mezi sebou? K tomu budeme potřebovat zavést novou veličinu budeme ji značit GVP, což je zkrátka z anglického Global Warming Potential, potenciál globálního oteplování. Když to zjednoduším, tak tato veličina vezme 1 kg plynu, který není oxid uhličitý, spočítá jeho vliv na skleníkový efekt a tento vliv vyjádří v množství oxidu uhličitého, který bych musel vypustit, aby efekt na globální oteplování byl stejný. Tato veličina v sobě zahrnuje dva vlivy Jednak to, o jak silný skleníkový plyn se jedná, a také to, jak dlouho tento skleníkový plyn v atmosféře vydrží. Obojí hraje roli a proto to GVP má často za sebou nějakou číslici. Nejčastěji GVP 100, ale také GVP 20 nebo GVP 500. Dohromady tato veličina popisuje vliv 1 kilogramu plynu na globální oteplování v následujících 20, 100 nebo 500 letech. Když se podíváme na tuto tabulku, tak krásně zde vidíme, jakou sílu metan má. V horizontu 20 let má 1 kg metanu stejný vliv na globální oteplování jako 72 kg oxidu uhličitého. Protože je životnost metanu v atmosféře krátká, pouze 12 let, tak v horizontu 100 let je jeho vliv na globální oteplování menší, pouze jako 25 kg oxidu uhličitého. Nyní se dostáváme k ozónu, což je z chemického hlediska trojatomová molekula kyslíku. Jeho vliv na skleníkový efekt se nachází v rozsahu 3 až 7 Na tomto grafu vidíme, že ozón zadržuje většinu škodlivého UV záření, což je pro život na Zemi velmi důležitá schopnost. Na rozdíl od ostatních skleníkových plynů se ozón nachází ve stratosféře, což je vrstva nad troposférou. Pár desítek let zpátky měl ozon celkem na namále, protože používáním freonu, což jsou látky, o kterých ještě bude řeč, se jeho množství v atmosféře začalo celkem dost snižovat. Tento fenomén známe jako ozonovou díru. A díky mezistátní dohodě, takzvanému Montrealskému protokolu, bylo používání freonu zakázáno a ozonová vrstva se z toho pomalu začíná zpamatovávat. Ozon tedy máme vysvětlený a můžeme se podívat na další skleníkový plyn. Oxid dusný, nebo také rajský plyn, je velmi silný skleníkový plyn. Naštěstí zatím ve velmi malých koncentracích v atmosféře, něco kolem 0,33 ppm. Životnost oxidu dusného v atmosféře je zhruba 114 let. Co se jeho emisí do atmosféry týče, tak dvě třetiny jsou přirozené a ta poslední třetina se do atmosféry dostane skrze používání dusíkatých hnojiv nebo emisemi ze spalovacích motorů. V tabulkách GVP vidíme, že oxid dusný je ve stoletém horizontu zhruba 300 krát silnější skleníkový plyn než oxid uhličitý. Jako poslední ze skleníkových plynů si zde uvedeme látky typu CFC a HCFC, což jsou zkratky z chlorfluorovaných uhlovodíků a hydrochlorfluorovaných uhlovodíků. Pokud s těmito zkratkami máte problém jako já, tak tyto plyny se také někdy označují jako tvrdé a měkké freony. Tyto látky jsou umělého původu. Přirozeně se v přírodě nevyskytují. Dříve se tyto plyny používaly jako chladící kapaly na doleníček a klimatizací, plnidla plastů nebo izolanty. Jak už jsem zmiňoval dříve, tyto plyny vešly ve známost hlavně díky tomu, že narušovaly ozonovou vrstu. Krom toho se také ale jedná o velmi silné skleníkové plyny s dlouhou dobou setrvání v atmosféře. Když se podíváme do tabulek GVP na tvrdé freony, třeba jako CFC11 nebo CFC12, tak vidíme, že u některých ten vliv dosahuje až 11 000 kg oxidu uhličitého. Něké freony ale nejsou až tak o moc lepší, protože třeba HCFC22 má GVP 100 kolem 1800. Takže i přesto, jak tyto plyny jsou řídce zastoupeny v atmosféře, tak stojí za to jim věnovat pozornost. Pojďme se tedy zrekapitulovat, co jsme se dozvěděli. Vysvětlili jsme si, jak se atmosféra chová k záření, které skrz ní prochází. Záření ze slunce ve velké míře dopadne až na povrch, kde je ohře. Ohřátý povrch potom vyzařuje tepelné záření do vesmíru. Dost tohoto záření ale pohltí skleníkové plyny, které se ve velké míře nacházejí v troposféře a tímto polcením se sami ohřejí. Největší vliv na skleníkový efekt má vodní pára, její množství v atmosféře závisí hlavně na teplotě vzduchu. Ostatní skleníkové plyny, jako oxid uhličitý, metan, oxid dusny, CFC a HCFC, ale ve velké míře vypouští člověk. Kromě toho, že zachycují tepelné záření, tak některé z nich zůstávají v atmosféře stovky let, než se rozpadnou. Jejich koncentrace prokazatelně rostou. A kromě toho, že tyto plyny sami ohřívají atmosféru, tak tímto ohřevem zvyšují množství vodní páry v atmosféře, čímž dále zesilují skleníkový efekt. Ty nejdůležitější skleníkové plyny máme tedy probrané. Já vám děkuji za pozornost a v dalším videu se podíváme na toky oxidu uhličitého. Vysvětlíme si totiž uhlíkový cyklus. Díky za zhlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A protože záměrem celé této série je dodat fakticky podklad ke společenské diskuzi o globálním oteplování, tak budu rád za jakýkoliv komentář pod videu, za rozvinutí diskuze, jenom na sebe u toho buďte prosím slušní, nepoužívejte argumentační fauly a budu se těšit na slyšenou u dalšího videa.